Čau lidi, já vás zdravím a vítejte u mého druhého let's play z Minecraftu. Takže, co budeme dneska dělat? Takže rozhodně si posím nějaký lepší barák, protože tohle je docela šunka. A potom se budeme, uděláme si pec, vypečem maso. Rozhodně budeme něco natěžit, protože vůbec nic nemáme a našel jsem, když jsem minulé kopal ten kobl, nevykopal jsem teda nic. Abych jsem to nechal pro vás a tak tam se půjdeme podívat rozhodně. No, pak zkusíme, pak uděláme nějakou farmou, farmičku menší. No a když se nám zbyde čas, tak se pokusíme najít vesnici. Tady jsem si už udělal waypoint home, akorát se teď mám vypnutý, aby mi tady nestrašil a vadilo mi to, tak se jenom vypnu. Máme venku den, takže se do toho můžeme pustit. Takže první, co uděláme, bych to viděl, že si budeme natěžit sníh a půjdeme do toho dolu se podívat jenom tak jakože zkrátka. Takže to uděláme, máme přesně na lopatu a na krumpáč, takže potřebujeme 4. Jo, takže máme takhle lopatu tak, a krumpáč. Tak, jdeme se na to pustit. Takže, tady si potěžíme jenom nějaký. Pak si uděláme farmu na sníh. Nevím, jestli ji znáte s tím sněhulákem, pistonem, ale to až budeme mít věci. Tak, lopata. Protože hodlám stavět ze sněhu, protože jakoby se mi pak líbí stavby ze sněhu, takže to hodlám stavět. Dneska teda jako ten barák pak musím udělat, protože to, co mám, tak je docela jako fakt špatný. Ale bylo to samozřejmě na rychlovku ten první díl, takže to se nebojte, to pak budeme stavět větší stavby. A chtěl jsem se vás na tohleto téma zeptat, pokud až budu kopat, tak já jak ze svých zkušeností znám, nemusíte mít tak každý, ale já jak znám ze svých zkušeností, tak mě fakt nebaví se na někoho koukat, když kope. Takže je to jako chvilku dobrý, ale pak je to nuda, takže když hledá věstník, tak je to prostě takový po ničem nebo pro mě. Takže mi dejte rozhodně názor, jestli pak mám to dělat, jestli mám dát timelapse na to. Takže teď se pojďme podívat tady do toho dolu, je to tady kousíče, ještě si pamatuju cestu. Nic jsem fakt nekopal, můžete vidět, tady jsem kopal kopostou a tady hned máme iron, takže ten si rozhodně vemem. Pravidlo číslo 1, nikdy nekopat pod sebe. Několikrát se mi stalo, že jsem zahučel do lávy potom, takže to tak není dobrý nápad. Docela dost ironu tady máme. Je. Tak, takže to si nakopem. Tady nakopeme to uhlí, co tu máme. Doufáme, že nám teda nějaký XP, co by mohlo, protože z uhlí se samozřejmě dostává XP a z ostatních rud taky některý. Tak, pojď. Farmu. Takže nejdřív jakoby bych ji udělal úplně obyčejnou, ale samozřejmě později bychom si udělali nějakou automatickou, protože zbytečný mít jakoby neautomatickou. Nevzal jsem si torčky, to je hrozná chyba, ale tak nevadí. Takže takhle prohlídneme, tak zastavíme. Počkat, uděláme si tady ty bloky. A zastavíme tady tu vodu, protože to mi fakt vadí, co se tak nedá někam hnout. Tak. Tady takhle dáme nahoru, protože to vůbec nepotřebujeme. Tak. Tady máme to uhlí rozhodně, to budeme potřebovat. A musíme se teda natěšit rozhodně nějaký kobolstvom, protože nemáme vůbec žádný. Potřebujeme pec, pardon, za lak a ostatní věci, takže to rozhodně taky natěžíme. Tady máme super další iron. No. A chtěl bych se vás zeptat, rozhodně bych chtěl točit jiný let's play z nějaký jiný hry, ale mám tu výběr ze 3 her. Je to Left 4 Dead 2. Může to být i multiplayer, samozřejmě, to jako je v pohodě. Pak je tu Call of Duty Modern Warfare 2, to je Modern Warfare 2, taky možnost. A ještě třetí možnost je Team Fortress. Takže mi dejte, jo a ještě Technic Pack. Takže mi dejte vědět, když tak, jakou hru byste chtěli vidět. Tak, tady nic není.
Koukám tady jenom tak v rychlovce dolů, stejně co náhodou není. To jsem přesně nechtěl. Na uhlí tady teď tom prdím. Dostaneme se nahoru a budeme udělat ten baráček, ten když ten kobl nějaký. Protože jo, a jelikož teď jsem přišel zase. Tady jsem přišel. Se mi to trošku zaklíšimo. A skočil jsem to, výborně. Pojda. Tady to máme. Tam máme iron, ale to je moc dole, takže to teď ten nepůjdu. Tady je díra s prominutím do zadku. Takže se musím dostat nahoru. Tak, jo. Super, jsme nahoře a teď už se jim dostat do baráčku. A ten Nicky Race minimap je tam a hlavně ho můžeme i vidět, než jsme slepí, že? Takže, půjdeme do baráku. Tam ještě půjdeme pak asi natěžit dřevo, protože teď momentálně už žádný nemáme. Takže, uděláme si pec, to je první, co uděláme. Pec. Toho. Tak, vypálíme si tady železo, teď si tady uděláme snowbloky. Tak. Tak, super. Necháme si pálit železo, ten si sem pěkně hodíme. Tak, co bychom si teď udělali? Jo, pak dáme vypéct maso rozhodně všechno. Takže to si tady takhle připravíme. Já udělám teda ještě jednu pec, ať je to samozřejmě rychlejší, protože jednu pec je zbytečný. Takže tady vezmeme tu pec. Tak, vezmeme si tady půlku toho a dáme vypálit třeba tohle maso. Uděláme si polívky, máme na dvě polívky. Řekněme si to ze stiků nebo takhle. Jo, takhle. Tak. Děláme si polívečky. Tak máme dvě, to stačí, zatím nic extra nepotřebujeme. To dáme tam, teď nepotřebujeme, jo, tu farmu. Takže farmu můžeme jít asi dělat teď, protože nic jiného na práci nemáme. Takže to si sem dám, ale na to budu potřebovat asi nějaký cobblestone. Takže jenom ten sníh. Takže já si půjdu natěžit nějaký cobblestone a za chvíli se vám vrátím, takže zatím čus. Takže čau lidi, jsem zpět a tady se nám vypálilo železo, maso, jak vytrhl nám to XP maso, taky vypálený. Takže teď tam můžeme hodit to ostatní maso, ať máme všechno hotový. Tak, natěžil jsem si tak a skoro dva. Cobblestone vytěžil, teda vypotřeboval jsem na to jeden krumpár, to v podstatě stačí. Teď si teda ještě jenom uděláme lopatu, protože budeme potřebovat nějaký pirt, boli hlínu na zarovnání. A ještě si uděláme krumpáč. Tak, ještě jenom tu sekirku. Uděláme krumpáč a můžeme se pustit na tu naší farmu. Takže bude to fakt obyčejný, nic extra. To nečekejte, takže kobl si hodím sem, ten sníh si taky můžu vzít, rovnou stejnou to, co budu na tu farmu potřebovat, co ještě tam můžu dát, no to je všechno. Takže tohle si vemem a půjdeme na to. Tak, teď se mi trošku sekla myš, pardon. Tak, jdeme na to. Jo, je noc, tak to se ještě rychle vyspíme. Jedu, rychlovka, můžeme jít stavět, tak jdeme stavět. Takže uděláme si to tady vedle baráku, nebudeme to mít, jo, kyblík máme železo dobrý, tak to je není problém. Tady potěžíme hlínu, až máme na zarovnání plochy potom. Jedu. Tak,
Kámo, to ne, tady to ještě srovnám. Myslím si, že si ten barák potom přestěhujeme, protože jako mít ve sněžném biomu je to pak úplně taková otrava s tím, protože nevím, aspoň trošku vedle, jako protože tak. Teď máme tu hlínu. Tak, tady to ještě zarovnáme to tím barákem. A když budou povodně, tak ať nám ten barák nespadne. Tak, tady takhle. To jsem nechtěl, nevadí. Dobrý, takže farma bude 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vydáme na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na 10, to stačí si myslím. Budou tam zatím, teď potřebujeme v podstatě jenom ty základní věci. Takže tady budou dvě bloky hlíny. Tady bude voda. Tady budou další dva bloky. Nemáme hlínu, samozřejmě. Takže natěžíme hlínu ještě. Doufám, že zvuky neslyšíte moc, neměli byste je to na 7, myslím. Takže byste neměli vůbec v podstatě slyšet nic na hlas extra, tak akorát. Takže pokud tam bude něco moc na hlas, nebo cokoliv se vám nebude líbit, jak jsem říkal, tak mi dejte vědět samozřejmě a budu se to snažit lepšit. Nebo kdybyste měli nějaké dobré připomínky, rozhodně pište komentáře, budu všechny číst. Neříkám, že budu na všechny odpovídat, protože jestli jich pak bude hodně, tak doufám. Tak zase nebudu mít úplně jakoby extra čas na to, na všechny odpovídat. A rozhodně udělám web, kde budou často kladeny otázky, takže tam se dozvíte v podstatě, na co se lidi nejvíc ptají. Tak. Tady vytvám tohle. Tak, voda. Tak, tady to v podstatě můžeme zastavit. A tam to můžeme zbourat tu lajnu. Takže tady to pěkně zbouráme, dojdeme si udělat kyblík a budeme nabrat vodu. A to bude asi tak pak všechno na tu nějakou trávu, no a to bude ono. To zkusím ještě pak vylepšit ten barák. Takže tady vezmeme tři železa, uděláme si kyblík. Tak dvakrát dojdeme pro vodu, uděláme si nekonečnou. Doufám, že tady to zamrzlí všude, tady si uděláme jedno. Ještě jeden, rychlovka. A tenhle nemám moc rád. Tak, dobrý. Jo, tu vodu bude muset přikryt, jak nám tady bude zamrzet, tak nechci být prostej. Takže jdeme udělat half bloky, to je jedno, jaký uděláme, cobblestone-ový. Uděláme 3, 18, když je to 10, 8, takže potřebuji 3x 8. 24, takže ještě jednou. Je, měl by to vystačit, pokud dobře počítám, tak by to tak mělo být. Samozřejmě, jak jsem říkal, už nám to tu zamrzá. No a to je to, co jsem přesně nechtěl. Takže nám to tady takhle, jo. Jo, tak vlastně já tady mám jenom dvě řady vody. Jsem se ani nějak nezaregistroval, nevadí, čím víc vody, tím víc, teda čím víc, to se nám to pak bude hodit do budoucnosti, já jde. Jedu, to nezamrzne, tak super, tady to odkopem, no a teď už to jenom, teď mě takhle sklidíme.
Super. Teď si tady vememe sugar cane. Tady. Takže, jej, musím to sešlat, ne. Takže, je to. Tady nemůže být tohle, aby tady rostly sugar cane. A tak to nevím, to ještě vyřeším, teda to nevím proč. Ne, jen to, to jsem nechtěl. Rychle, tak, nevadí. Tak tady se tím nasázíme jenom. A budeme jich nazbírat víc. Tak máme dost semének, protože semínka potřebujeme. Tak. Tady teda není moc, ale nevadí, tady nějaký najdem. Tak rychle, tady natěžíme dřevo, tak máme něco aspoň. Jedu. Tak dobrý. To ne, teď to na tom zničil skutečně. Asi si možná počkáme na noc, protože bone meal by se nám z kostlivců hodil. Na co vůbec hrajeme na easy, tak to pak tak na normál. Trochu teď nepotřebujeme. Máme toho 12, to nám asi prozatím bude stačit. Takže dojdeme k baráku. A zasadíme to tam pěkně. A to jsem nechtěl, nevadí. Tak, tady máme to. Tak, to nám zatím stačí. Takže farma je v podstatě hotová. Tak, kolik máme těch bloků? Máme jich 39. A když ten barák je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8x8, tak to 64, tak to máme málo. Tak budeme natěžit sníh. Tak si uděláme lopatičku, uděláme si lopatu a natěžíme nějaký sníh, ať si uděláme aspoň tu podlahu. Toho sněhu, protože takhle to vypadá fakt strašně jako. Doufám, že nevytěžím hlínu. Až seženeme pumpkin seedy. Nebo prostě seženeme pumpkiny. Tak si uděláme tu sněhuláčí farmu. Protože ta se nám rozhodně bude hodit, jakoby takhle to sice v podstatě je sněžný biom. Tak ale tam, když to kopete, tak je to fakt jako rychlost neuvěřitelná a v podstatě kopete pořád a pořád tady v podstatě jakoby musíte dávat bacha, abyste neukopili hlínu. Tak, teď to zavřem, to je toho natáčíme, ne, to nevím, nevadí. Tak, škoda, že se to stakuje jenom po 12, teda po 16, pardon. Protože to je jakoby v podstatě pomalý, ne. Tak, to jsem nechtěl, to nevadí, tak, 64, 21, uděláme ještě jednu lopatu a myslím si, že tímto, ne, sakra, ten náš díl ukončíme, protože jsme natěžili jsme nějaký železo, udělali jsme tu farmu, teď jsme si vypekli to maso, teď uděláme podlahu, no a teda asi pro tento díl potom všechno, protože už jakoby čas se nám krátí. Takže tady to fakt postavíme a to bude vše. Postel ve vzduchu, proč ne, že jo, nemusí stát na bloku. Tam PC bedny, tak nemusí stát na bloku, že jo, proč ne, to nevadí. Tady to tam zadáme, tak
budu přemýšlet o tom, v příštím díle si možná zkusíme najít vesničku, nebo uvidím v podstatě, proč jakoby je to jenom na vyměňování, no, ale tak jako to vyměňování extra, zkusíme najít pumpkiny. Takže já se s vámi pro tento díl loučím, přijeli jsme si dělat farmu, udělali jsme si tady podlahu, nakopali jsme něco, a takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, sdílejte ho když tak, dejte svým kamarádům a přihlaste v odběr, takže se mějte a čus.